34 žáků ve třídě, jedna toaleta pro 500 dětí či školky bez plotů. To jsou jen některé obavy, které vzbuzuje nová hygienická vyhláška pro školy. Nedostatečné kapacity ve školách přitom staví žáky, rodiče i učitele před problém, jehož řešení zatím nenabývá žádných konkrétních obrysů. Jaké změny přinese tento školní rok? Vyhneme se zmatkům kolem přijímacích zkoušek? Budou čeští učitelé stávkovat a proč? Nejen o tom budeme hovořit v dnešním Epicentru. Já jsem Pavlína Horáková. Vítejte. Ve studiu vítám prezidenta spolku Pedagogická komora Radka Šarkozyho. Dobrý den. Dobrý den. Pane Šarkozy, na jaře jsme byli svědky chaosu spojeného s nedostatečnými kapacitami ve školách, a to jak základních, tak středních. Jaký byl osud těch, kteří se nemohli někam dostat v tom prvním kole? Podařilo se všem uchazečům najít umístění? Já si myslím, že nakonec se každý někam dostane. Bohužel ne asi každý na tu svoji vysněnou školu, protože máme školy, o kterých je velký zájem a prostě nemají dostatek míst. Ale pokud bychom vzali celou Českou republiku, tak je víc volných míst, než kolik bylo uchazečů. Dobře, a očekáváte tedy nějakou dohru tento rok, protože očekáváte, že by mohlo nastat nějaké přestupy a podobně? Obávám se, že zvlášť třeba v Praze nebo ve Středočeském kraji se nedostali žáci v tom daném kraji a musí třeba zbytečně ze Středočeského dojíždět do Prahy, anebo naopak z Prahy do Středočeského, a nedostali se právě na tu školu, na kterou chtěli, takže se obávám, že se budou hlásit znovu vlastně na tu školu, na kterou se nedostali. Mm-hmm. Znamená to tedy, jaká jsou očekávání na tento školní rok? Máme se připravit na to, že se budeme potýkat se stejnými problémy? Já si myslím, že ty problémy jako budou podobné nebo stejné, protože nějak skokově se ty kapacity například gymnázií, o které je největší zájem, nenavýší. A bohužel jako ministerstvo školství ani ta data doteď nezbíralo. Dokonce zrušilo takový výkaz, kdy kraje museli posílat každý rok, kolik žáků přijali. Tak to zrušil vlastně v roce 2021 pan ministr Plaga. Takže ministerstvo školství teď nemá žádná data. A ani já vám nemůžu říct jako vlastně přesná čísla za ty kraje. Obesílal jsem je, ale některé kraje odpověděly, některé zase jako neodpověděly, že nemusí ta data vůbec vlastně sbírat teď. No. A čeká nás teda elektronizace přijímací zkoušky, a pokud se stihne, tak by možná toho stresu mohlo být o něco méně. My se k těm jednotlivým opatřením ještě dostaneme. Vy jste zmiňoval to sbírání dat. Mě zajímá ještě takový možná detail. V Praze je zhruba o 11 000 míst v základních školách méně, než uvádí rejstřík škol a školských zařízení ministerstva školství. To tedy vyplnulo z dotazníkového průzkumu, který si uskutečnil pražský magistrát. Jak velký problém toto může představovat? 11 000, to je docela dost? Problém to je asi v tom smyslu, že se budou školy naplňovat na maximum a třeba na výjimku v každé třídě bude 34 žáků, aby se tam ti žáci vůbec vešli. No. Ta chybějící data, to je v České republice tristní a netýká se to jenom školství, bohužel. Od podzimu by měla platit nová hygienická vyhláška. Vy ten návrh označujete za lobby soukromníků nebo za návrat do 19. století. Co jsou tedy ty hlavní změny, které přinese, a proč jsou problematické? No tak hlavně je to takový vlastně legislativní paskvil, který se přijímá zbytečně. Stačilo by tu současnou vyhlášku novelizovat a třeba umožnit dětským skupinám, aby nemuseli plnit všechny paragrafy té současné vyhlášky, tak to třeba v tuto chvíli mají lesní mateřské školy, že mají výjimku přímo v té vyhlášce a nemusí vlastně si ani žádat o tu výjimku. No, nejhorší asi je, že se ruší minimální počet metrů čtvereční na žáka ve třídě. To znamená, že cílem je asi nacpat co největší počet žáků do co nejmenších tříd. Právě třeba do třídy teď mohlo být maximálně 20 žáků, nacpat těch 34. To maximální číslo je tedy 34? Zatím v zákoně je, že v jedné třídě základní školy může být maximálně 34 žáků a v jedné třídě mateřské školy 28 dětí. A přece jenom skutečně se potýkáme s problémem s kapacitami ve školách. Odborníci se shodují na tom, že se tady skutečně zaspalo s tímto problémem a řeší se za 5 minut 12. Tato vyhláška by ale alespoň částečně mohla aktuálně vyřešit ten problém. Z vašeho pohledu to neřeší?
No, bude to na úkor kvality vzdělávání, bude to na úkor dětí, bude to na úkor psychiky učitelů, kteří už teď jsou přetížení a hrozí jim syndrom vyhoření. Je pravda, že se zaspalo, možná se už zaspalo v 90. letech, když se budovy mateřských a základních škol prodávaly, místo toho, aby je obce jenom pronajaly a teď by je mohli dát výpověď těm firmám, které si je pronajaly, a provozovat je pro své školy. No. Jaké jsou vůbec reakce pedagogů? Protože připomeňme, že 34 žáků v jedné třídě, k tomu inkluze. Víme, že školy čelí nedostatku učitelů a učit 24 nebo 34 žáků je skutečně velký rozdíl v té práci. Prostě ta kvalita půjde dolů, no. Nedá se nic dělat. Můžou za to ty regionální politici, kteří povolili stavbu nových bytů, nových domů a nezajistili zároveň stavbu třeba například nových mateřských škol, nových základních škol a kraje třeba nezajistili ani střední školy. Tam jsou vlastně problémy v některých oblastech. No a teď vlastně ministerstvo zdravotnictví říká, dáme těm zřizovatelům ještě větší pravomoce, seškrtáme skoro všechny minimální hygienické standardy v té hygienické vyhlášce a necháme jako velký vliv těm zřizovatelům, kteří vlastně ale v minulosti selhali. Bohužel jako rozhodovací pravomoce tedy dostanou zřizovatelé a majitelé škol. Ale ti, kdo vlastně na to doplatí, to budou ředitelé škol a učitelé, protože když se něco stane ve třídě, tak za to může učitel, případně za to je zodpovědná škola, tedy její ředitel. Ta zodpovědnost na zřizovatelích bude nulová. Proč to tedy nazýváte lobby soukromníků? No, tu změnu ve vyhlášce iniciovala paní poslankyně Renáta Zajíčková z ODS, která je zároveň vlastníkem soukromé školy. Tak podle mě tam jako z té vyhlášky až jako činí, že prostě potřebuje minimalizovat náklady na rekonstrukci, přestavbu a maximalizovat zisky. Tam ještě v souvislosti, možná se spěchá na to proto, protože měla podepsanou smlouvu pro tu svou soukromou školu s městskou částí Praha 5. A ta smlouva končila teď v srpnu 2023. Tak i proto odhaduji, že tam jsou jako tlaky, aby ta vyhláška byla nestandardně schválena jako dříve, než bývá obvykle. To znamená, že se třeba zkrátilo připomínkové řízení na 10 pracovních dnů. Nespracovala se k tomu RIA, to je taková zpráva o možných důsledcích a dopadech těch změn. Vynechalo se vnitřní připomínkové řízení, takže před tou vyhláškou, než se dala jako na veřejnost, tak se k tomu nemohli vyjádřit ani pracovníci krajských hygienických stanic nebo státního zdravotního ústavu. A vlastně ani se neoslovili školské organizace, tak my jsme jako byli postaveni před hotovou věc a skutečně ta vyhláška vypadá šíleně. Ne, že se jako zmírňují ty hygienické standardy, ale bez náhrady se škrtá desítky věcí. Co je pro vás tím nejvíce zásadním standardem, který se škrtá? Zmiňoval jste ten minimální počet čtverečních metrů, je tam ještě něco dalšího? Třeba se tam škrtají minimální počty toalet. Teď je tam jedna toaleta na 80 žáků, chlapců. A někomu to přijde jako moc jako hogo-fogo standard. Tak nevím, jestli chtějí vlastně mít třeba jednu toaletu na celou školu, což vlastně to nové znění vyhlášky umožní. Pak třeba u mateřských škol hodně se mluvilo o tom, že se jako ruší oplocení těch pozemků, ale oni si vlastně ruší ty pozemky. Takže vlastně mateřské školy nebudou muset mít vlastní zahradu. Teď je to tak, že musí být na jedno dítě zajištěny 4 metry čtvereční zahrady v mateřské škole. No a to nebude, takže vlastně ani nebude co oplocovat. Každopádně ministerstvo školství hovoří o tom, že je důležité skutečně umožnit a ulehčit
to, aby se stavily v České republice nové školy, nové třídy, aby se mohly případně přemodelovat nějaké prostředí pro to, aby v nich mohli skutečně učitelé učit. Ale mě zajímá, protože s tím velmi úzce souvisí. My řešíme, kde budeme učit, ale máme i ty lidi, kteří tam budou učit, máme dostatek učitelů? No já si myslím, že vlastně v důsledku ani to žádné úspory nebudou a nějak to jako vlastně moc nepomůže ty změny v té hygienické vyhlášce. Že máme zase stavební vyhlášku, kde jsou přísné požadavky. Máme třeba požární předpisy, které se zpřísňují a hlásí hodně dětských skupin, že jim nebude moc vyhovět a budou muset zavřít. Panuje takový jakoby naprostý chaos teď v těch předpisech, protože se jich mění zároveň asi 10 a v jednom se vyškrtává něco, do jiného se zase zpřísňuje a přidává něco. A máte pravdu, že i kdyby se podařilo nějak jako v dohledné době postavit víc škol, víc tříd, tak jednak už vlastně opadnou ty silné populační ročníky, než se to postaví. A prostě nemáme kvalifikované učitele, učili by tam teda většinou lidé bez pedagogického vzdělání, což zase nebude dobrá věc a dopadne to jako negativně na kvalitu školství. Takže jinými slovy, podle vašeho názoru ta nová vyhláška není řešením. Co je tedy tím řešením? Protože ten problém kapacity tady skutečně je. Prostě se zaspalo a dneska jako jediné řešení opravdu je naplnit jako třídy na maximum a třeba i přimět soukromé školy, aby neměly 15 žáků ve třídě a měly taky 34, jako mají ty veřejné školy. Tam jako je to velký prostor. Ale má na to stát vůbec nějaké možné nástroje? Přece jenom jsou to soukromé školy. No, stát platí vlastně na jednoho žáka soukromé školy stejně peněz jako na žáka veřejné školy, základní, mateřské, střední. Tak samozřejmě musela by se změnit legislativa a pak by ty páky třeba stát mohl mít. No, ale bohužel situace je taková, že politická náměstkyně paní Byťáková na ministerstvu školství zároveň vlastně zřizuje dětské skupiny, takže spíš jako vychází vstříc těm škrtům v té vyhlášce, než aby bojovala za školy. Zase bývalá náměstkyně, teď vrchní ředitelka Kacová na ministerstvu školství byla předtím tajemnicí Sdružení soukromých škol, tak taky jako spíš kope za ty soukromé školy, než za ty veřejné. Tak myslím, že ta situace na ministerstvu školství teď není moc nakloněná těm veřejným školám a spíš tam jakoby to ministerstvo ovládla lobby těch soukromých škol. Když se zaměříme ještě, já se s dovolením vrátím ke konkrétnímu příkladu ještě těch změn nové hygienické vyhlášky. Vy jste už zmiňoval, to je ta tématika toalet. Jedna věc je, že by se mohlo stát v extrémním případě, že skutečně bude jedna toaleta na celou školu, ale tam se hovoří i o tom, že v odůvodněných případech by na školách mohly být společné toalety tedy pro dívky a chlapce. Mě by zajímalo, za jakých podmínek, co jsou ty odůvodněné případy, kdy je toto bez problémů? Protože ještě se nabízí i otázka toho, přeci jenom je rozdíl v odlišení věku dětí, přeci mít společnou toaletu ve školkách není zas takový problém, jako například mít ho na druhém stupni základní školy nebo dokonce na středních školách. No tak teď je to tak, že v mateřských školách jsou společné toalety pro kluky a holky, a na středních a základních školách musí být oddělené, ale musí být také oddělené pro zaměstnance. Takže muži a ženy, učitelé a učitelky musí mít jako zvlášť toalety. A nově vlastně z té vyhlášky se to vyškrtlo, takže znamená, že škola bude moci zřídit společné toalety pro dívky a chlapce, a pro zaměstnance ne, tam budou muset být nadále tedy oddělené. Už to mi přijde jako dost jako velká diskriminace vlastně mladistvých. A v zahraničí, kde vlastně k tomu jako přistoupili, kde už to zavedli, proti tomu jako velký odpor, a hlavně ze strany dívek, dokonce jsem zaznamenal, že je jako dopis dívek jedné školy britskému premiérovi, že s tím nesouhlasí, s těmi společnými toaletami, protože tam třeba kluci natáčí na videa
že jsou jakoby vlastně centrem šikany na těch společných toaletách a že se vlastně bojí chodit na záchod ve škole a venkoncem se vlastně bojí vůbec chodit do té školy. No, takže to má jako pro ně traumatizující zkušenost a řada škol jako i v zahraničí od toho upouští. No. A nakonec konců i Renata Zajíčková na svých webových stránkách píše, nedojde ke slučování chlapeckých a dívčích toalet, tento trend v řadě zemí způsobuje problémy a nepodporuje ho. Přesto tady o tom hovoříme. Já jsem teda četl jiný její vyjádření na webu Novinky a tam právě za to hodně bojuje a tvrdí, že máme víc nebinárních jedinců a právě proto ona vlastně navrhla ty společné toalety a psala tam, že to je jako vlastně mezinárodní trend. Tak nevím, jestli lhala tehdy, anebo teď lže na tom Facebooku. Každopádně tady dnes není, takže se nemůže obhájit. My se s ní můžeme po skončení pořadu samozřejmě spojit a zeptat se jí na vyjádření. Ale tam se píše v té vyhlášce, že to musí být smysluplně odůvodněno, nebo že to musí být odůvodněný případ, kdyby k takovému rozdělení nebo nerozdělení toalet vlastně docházelo. Co je tím smysluplným odůvodněním? To je tam vypsané? Já jsem tam nic v té vyhlášce takhle jakoby nenašel, že by se mělo něco zdůvodňovat. Tam prostě je jenom škrtnuté, že ty toalety musí být oddělené a to se prostě škrtlo, takže v té vyhlášce teď není nic. Takže se rozhodne, kdo teda vlastně, ten investor, ten zřizovatel, ten ředitel školy, ty rodiče, žáci, co s tím jako část nebude souhlasit. Jenom to vlastně zbytečně zavdává jako spoustu nových konfliktů. Já si myslím, že standard by měl být zachován, jak je to teď, oddělené toalety pro dívky a chlapce. A pokud někdo tam nechce chodit, právě že je nebinární třeba, nebo z nějakých jiných důvodů, tak tam může být jako samostatná toaleta pro ty ostatní, která bude prostě jedna kabinka uzamykatelná s umyvadlem a tam si budou moct chodit jako ostatní žáci, kteří nechtějí z nějakého důvodu chodit na ty společné toalety. Ale rozhodně nesouhlasím s tím, že se tam úplně z té vyhlášky vyškrtlo, takže to není jako nějak ošetřené. A ani rodiče se nebudou tedy moci něčeho jako domoci, nebudou jako moci říct, jak to, že já tady zřizovatel nařídil třeba řediteli školy, že budou společné toalety, my to nechceme. No. A celý problém s tou vyhláškou je právě tenhle, že jako pak už nebude moci se ničeho jakoby domoci, že v té vyhlášce nebude vůbec nic a když bude nějaký spor, tak nebude na co odkázat. Já dám jakoby takový příklad, třeba ředitel školy bude potřebovat tu toaletu opravit, nebo to umyvadlo opravit, nebo ten plot opravit a zřizovatel mu školy řekne prostě, ale teď to vůbec není povinné ve vyhlášce, proč my bychom dávali peníze na něco, co ta škola vůbec jako nemusí zajišťovat povinně. Takže takhle to dopadne podle mě, že ty školy začnou vlastně jako postupně jako upadat tady v tom smyslu, takže myslím, že ty obavy z těch změn jsou jako velmi oprávněné a nejvíc teda dopadnou na ten vztah zřizovatel a ředitel školy. Teďka platí nějaká pravidla, která jsou daná tedy jako v legislativě a do budoucna už to bude jenom vlastně nějaké osobní dohody mezi zřizovatelem nebo majitelem, ředitelem školy. Vznikne podle mě takový chaos právní. My se od té hygienické vyhlášky přesuneme k dotazníkovému šetření, které jste v pedagogické komoře zorganizovali mezi učiteli a dalšími pracovníky škol. Já jenom našim divákům připomenu, že naším hostem dnes je prezident pedagogické komory Radek Šarkezy. Jak jsem zmínila, učinili jste šetření, do toho se zapojilo tady 10 541 respondentů a ptali jste se na to, zda souhlasí s vyhlášením stávkové pohotovosti. Ten výsledek byl možná až překvapivý, protože 69,3% respondentů odpovědělo rozhodně ano a 23,6% odpovědělo spíše ano. Jenom velmi malé procento odpovědělo spíše ne nebo rozhodně ne. Mě zajímá, budou učitelé tady stávkovat a co se o takového kroku vůbec slibujete? Já si myslím, že ta nespokojenost učitelů stále narůstá, protože se mění spousta zákonů, vyhlášek a bohužel v neprospěch kvality školství. A učitelé nemají jako jinou možnost, jak to dát najevo, protože vláda ani ministři moc se zástupci učitelů nejednají. Tak v podstatě jsme byli donuceni k tomu, že
asi v září vyhlásíme stávkovou pohotovost a tu podporuje přes 90% učitelů a pokud teda nebudou ta jednání úspěšná, tak by byla na přelomu září, října možná stávka učitelů. Je to teda, myslím, především stávka za kvalitní školství. Je to především stávka za budoucnost téhle země, protože vláda hodlá na dětech a na vzdělání jejich šetřit. A já mám jako nejnovější informaci, že se ve školství má škrtat 27 miliard korun oproti letošku. Mm-hmm. Přitom vláda slíbila, že školství bude jako priorita její a bohužel dělá pravý opak. Učitelé se teď museli třeba vypořádat s příchodem 50 tisíc žáků a dětí z Ukrajiny a nedostali za to vlastně nic navíc. A naopak, když si vezmeme třeba platy učitelů v roce 2021, mm-hmm. tak činili 126% průměrné mzdy v České republice, a letos už je to jenom 117%. Mm-hmm. Takže vlastně tam ty platy relativně klesají. A když se podíváte na statistiky Českého statistického úřadu, tak školství je oblast, kde nejvíc klesly reálné mzdy loni i za letošní první čtvrtletí. Takže dá se říct, že školství je úplně na posledním místě v prioritách téhle vlády. A je třeba se ozvat. Jak je možné, že jim ty reálné mzdy učitelům klesaly nejvíce, když učitelům se přidávalo? Některým jiným pracovníkům se nepřidalo vůbec nic? No, ono se o tom přidávání jako hodně mluví. Jo? Tak vlastně neustále se říká 130% průměrné mzdy, že budou mít učitelé. Dokonce si to vláda dala i do svého programového prohlášení jako závazek, ale ve skutečnosti to vlastně vůbec neplní vláda. Takže skutečně jako média jsou co dva měsíce plná informací, jak učitelé budou brát vyšší platy, ale skutečnost je opravdu jako opačná. Hmm. Dám jako příklad ze Slovenska, kde letos se zvedaly mzdy učitelů dvakrát. V lednu o 10% a teď v září o 12%, takže celkem o 22%. Hmm. A zvedali se tedy víc než ostatním pracovníkům. A u nás v České republice k tomu nedošlo. Hmm. Pokud vím, tak ve státním sektoru se zvedaly platy jenom policistům v tenhle rok o 10%. Učitelům dokonce loni klesly nominální mzdy. Hmm. Čím to je? Čím to je? Tak prostě vláda dělá něco jiného ve skutečnosti, než co říká veřejnosti. Tak já bych řekl, že tu veřejnosti jako manipuluje, lže a vlastně málo se podle mě teda o tom píše, málo novináři zjišťují, jak to ve skutečnosti je. A jenom třeba přejímají tu rétoriku těch vládních politiků. No, podle dat Českého statistického úřadu se oproti roku 2021 ten měsíční výdělek zvýšil o 900 korun. Což vzhledem k inflaci je samozřejmě velmi nízké číslo. Vy jste uváděl 117% průměrné zde v Česku podle údajů Českého statistického úřadu. To dokonce loni bylo na úrovni 110% průměrné zde, což je ještě nižší číslo. Konec konců v těch relativních platech učitelů v České republice jsme vždycky patřili k těm nejnižším v rámci zemí Evropské unie, takže určitě je tam opodstatnění i ve srovnání se zahraničím. Uvidíme tedy, jestli učitelé jestli půjdou do stávky. Vy jste naposledy stávkovali, myslím, v roce 2019 nebo 2018, už dlouho žádná stávka učitelů nebyla. Myslíte si, že je skutečně reálné, že se učitelé semknou, k něčemu takovému dojde? No, já mám poslední informaci, že v příští rok by měly ty platy ve školství klesnout o 6%. Mm-hmm. Tak to už myslím, že by naštvalo hodně učitelů, kdyby skutečně nominálně klesaly, nejenom tedy jako reálně kvůli vysoké inflaci, ale že by dostali na výplatě opravdu jako nižší částku. A máte pravdu, že v zahraničí jsme byli dlouho vlastně úplně na posledním místě, společně třeba se Slovenskem nebo s Maďarskem. A v zahraničí ty mezinárodní statistiky jsou takové, že se veme plat vysokoškolsky vzdělaného zaměstnance
a plat učitele druhého stupně základní školy a srovná se to. A my jsme měli dlouho jenom 64% plat jako učitele toho vysokoškolsky vzdělaného zaměstnance. V Německu to bylo třeba 100%, v Polsku to bylo tuším přes 90%. A v posledních letech, v tom roce 2021, jsme se dostali na nějakých 75%. Ale teď už jsme se zase vrátili na úroveň toho roku 2019, takže zpátky někam k těm 65%, si myslím. Když se podíváme na obsah učitelské práce, ministerstvo se nadále zabývá revizí rámcového vzdělávacího programu pro základní školy. Jaké změny zde očekáváte? Já očekávám, že ta reforma nakonec schválená nebude. Protože já se teda vlastně účastním přímo jedné pracovní skupiny Národního pedagogického institutu a tam vlastně se dá říct, že rok se pracovalo na něčem, co teď to ministerstvo školství jako smetlo ze stolu, že se jim jako nelíbí, co ten Národní pedagogický institut připravil. A v podstatě se po roce začíná víceméně jako od nuly. Tím jako dojde jako k velkému skluzu. A pokud se po volbách vymění ta politická reprezentace, tak zase budou chtít tu reformu dělat jako nějak trošku jinak, než to chtěla tahle vláda. Připomínám, že jako mezi tím se vyměnili 4 ministři, kdy se tady na té reformě kurikulální pracuje. A každý ten ministr si sestavil vlastní poradní skupinu, která jako vždycky posunula vlastně tu reformu nějakým jiným směrem. Já vlastně ani jako nevím, přestože jako na tom pracuji, co vlastně teď je to zadání, protože se třeba mluvilo o tom, že se zruší druhý cizí jazyk jako povinný. A na tom už byla jako velká shoda a teď zase jsem slyšel, že zůstane jako povinný. No, slyším, že se bude místo 9 ročníků základní školy, že jich bude 8. Ale nevím, jestli se teda bude škrtat jeden rok na prvním stupni a jeden rok na druhém stupni. Tak kdo ví vlastně, jak to bude nastavené. A tahle jako nejistota, že se vlastně nic jako pořádně nerozhodlo a každý ten ministr chce to trošku nějak jinak, v podstatě znemožňuje práci na těch revizích, a tak já myslím, že to nedopadne dobře. Velmi aktuálním tématem je v dnešní době i problematika umělé inteligence. Koneckonců pomáhá to dětem psát slohové úkoly, úlohy. Na druhou stranu to má ale i spoustu výhod a mě by zajímalo, jestli čeští učitelé s touto technologií nějakým způsobem pracují, jestli jsou dostatečně připraveni tuto inteligenci vlastně používat, nějakým způsobem ji korigovat. No, určitě jsou školení anebo webové stránky, kde učitelé o tom najdou informaci. Já bych rozdělil tu umělou inteligenci, kterou používáme, třeba nějaké automatické překladače, kdy vlastně ani nevíme, že používáme tu umělou inteligenci. Pak bych jako oddělil to, že třeba žáci se učí pracovat s těmi modely, že se učí třeba programovat právě tu umělou inteligenci. A pak je dneska populární takový ten chat, že jako někam napíšete otázku a ta umělá inteligence v uvozovkách, to není umělá inteligence, to je jazykový model, který jako odpovídá na základě pravděpodobnosti, tak jako úplně s umělou inteligencí to nesouvisí. Takže často odpoví nějaký nesmysl. A tam, myslím, platí takové to zásadní pravidlo, že je třeba informace ověřovat. Takže předtím byly informace na internetu a bylo třeba je ověřovat. A stejně musíme jako nezávislého zdroje ověřovat to, co nám odpoví ten automatický chat. Ale na jednu stranu to může být zdroj zajímavých informací, na druhou stranu to ale může tam opravdu pomáhat tu dětem falzifikovat, skoro bych řekla, až domácí úkoly, nebo si ulehčit práci možná až kontraproduktivním způsobem. Tak jakým způsobem se k tomu staví pedagogové? Protože poznají třeba, když slohovou práci napíše ChatGPT oproti Honzíčkovi. No, teď to bylo tak, že žáci když podváděli tedy, tak ty práce třeba stáhli z internetu a to šlo daleko snadněji najít prostě zadáním třeba jedné věty z toho textu a
Google vám jako našel vlastně celý ten text, kde to stáli, taky bylo jako jasné, že prostě je to třeba na vysoké odborné úrovni napsané a že jako žák základní školy tohle jako není schopen sám jako napsat. No. A tohle vlastně jako padá, protože ani ta vlastně už umělá inteligence nedokáže rozpoznat, jestli vlastně ten text napsala umělá inteligence nebo člověk. Každá ta odpověď toho chatu je vlastně originální. A těžko už se jako dohledává to, jestli ten žák podváděl nebo ne. V zahraničí vlastně to vedlo k tomu, že se jako učitelé vrátili k těm starším jako metodám, jako je zkoušení u tabule, nebo testování přímo ve třídě, psaní přímo ve třídě rukou. Takže i tohle vlastně jako je zajímavý jako důsledek vzniku té umělé inteligence, že vlastně učitelé jako se vracejí k těm starším jako osvědčeným metodám, ale samozřejmě s tou umělou inteligencí by se mělo pracovat ve třídách a minimálně by se žáci měli dozvědět, že je třeba všechno ověřovat. Ať už je to nějaká informace z médií, od politiků, na internetu, anebo z toho chatu. Poslední dotaz. Školství se prošlo stejně jako ostatní obory konec konců covidem. Učitelé museli reagovat velmi, velmi flexibilně na to, že učili z domovů, museli se zlepšit v IT vzdělanosti a tak dále. Potom přišla válka s Ukrajinou, Ukrajiny s Ruskem, kdy víme, že jste už i o tom vy sám hovořil, že museli do škol vlastně vzít ukrajinské uprchlíky, vysvětlovat, přineslo to spoustu dalších problémů a těžkých momentů. Jaký bude tedy tento školní rok? Já se očekávám, že ten rok bude jako velice těžký, právě kvůli tomu, že se změní spousta zákonů a vyhlášek a očekávám jako velký jako chaos a nejistotu, jestli se třeba všechny ty změny i stihnou, když se dostanou do praxe a do toho právě se ještě má na školství šetřit vlastně nejvíc v historii. Takže pro učitele to rozhodně bude jako těžký školní rok, pro ředitele taky, ale budou se snažit jako vždycky, aby to nebylo poznat a aby jako vlastně žáci nějaké újmy nedošli. Tolik prezident pedagogické komory Radek Šarkoz. Já vám děkuji, že si na nás dnes udělal čas a někdy příště na viděnou. Děkuji za pozvání a nashledanou. A to už je z dnešního Epicentra vše. Já jenom připomenu, že záznam tohoto dílu společně s těmi ostatními naleznete jako vždy na blesk.cz. Já se s vámi pro dnešek loučím a těším se opět zítra. Na viděnou.